a milujem dál. Umíme vraždit láskou i mečem. Ne, tak... A není to můj hlas, ale je to Jožo Žbírka. Jak jste poznali. Jožo? Jožo Žbírka. On je Miro, že? Skroutí, víš? Tam je ten odkaz na toho Richarda III. Doba vykoulená. Doba... Až ti bude málo, utíkej pryč. A to podobné je to jak muzikanti jdou. Já říkám, ty poslouchej, já jsem si koupil tvoje CDčko. A ten říká, jo, to jsi byl ty? Snad tě to nezabolí. A prodal jsi něco? Jo, barák, chatu. Ty už mi dneska pomohl dost. Tak co je? Oba jsme zas jako tělo. Tak co je? Aby nám teď Michaelo něco neujalo. Tak mě zaujal tady ten chlapec. Nemyslím jako, že jsi mě zaujal takhle. No, jo, a pak jsme jeli na dovolenou. A pak jsme jeli spolu na dovolenou do Řecka a tam jsme si to všechno řekli. Ne. A zás bys tu byl sám a egoisticky to na sebe celé stál. Ne, já, jestli něco nejsem tak egoista. Jsi jako na stožáru vlajka, chtěl bych mít. Jo, když trefíš mimo tu notu, ano. Čili slyšíš, že to je úplně jinde, ano. Tak dáš ještě jednu, aby věděli, že jsi to tak myslel. A vyžer jako, si to sám. A co teď budeme dělat? Tak děláme na sebe minutu. Pak jsem si řekl, ty vole, Javier Bardem. Ty si chuj. Já jsem v likérech bájný mák. Dám ti napít a vzpomenu. Horste, jak se máš? Já se cítím hodně takhle teď. Já jsem chtěl říct, že když si koupíte tyhle tři kšiltovky do 10 minut, tak si můžete půjčit Barunku na víkend. Jsi prvním tancem, jsi jak šifra Leonarda, počítám šance. Chtěl být něco auto. Ne, jako já to můžu zaspívat jako otrubek. Počkej. Jsi tak vážím ty písničky. Jo, ale... A ty zase voníš kávou. A větáš mi hlavou. Nejsi tou pěvou. No, vidíš, tak je to těžké, no, je to těžké. Že... Ale pokud máme jet do Aše, tak ne na otočku. A pokud do Brna, tak to musíme vědět aspoň rok dopředu. Že jsi, a já jsem s tebou, že jsi. Ne, ale víš co, to bylo hezké, kdybychom teďka dali prásknu bičem. Děláš mi už velký zmatek v hlavě. Dělej si, co chceš. Ty se na něco těšíš, ty naspěcháš? Jo. To ráno před šestou, odpusť mi má nevěsto. Už ji nechci, ne, tuhle těžkou roli. Ale chceme říct, že jsme asi byli moc rádi, že jste strávili ten nedělní večer s námi i za 200 korun, takže si to hodně vážíme. Děkujeme. Tak nech mi jen vodu, slova a písně, chci po tobě málo.